fiesta. Takže je zdar lidi, já vás vítám u dalšího tréninkového videa. Dneska to bude trénink. Vlastně já to budu točit takhle přes měsíc září, teďka je teda ještě 31. srpna, ale to nikdo neřeší. A dneska 31. srpna budu točit společně s Yuki.cz, neboli Martin. Můžete ho znát z jedno z nejspeciálnějších videí na kanále, což je moje a Flotinovo fitness cesta plus speciální trénink, kde tam byl, kdy jsme spolu zvedli neoficiální národní rekord na deadlift 310 kg. V budoucnu se pokusíme tento rekord ještě překonat. Akorát to už nám bude víc, němu bude 15 a mě 17, jo, ale to je jedno, kávo. A dneska to bude z powerlifter trénink zad. Od teďka jedu powerliftersky a strongmansky. S tím, že tam mám nějaký cviky z kulturistického tréninku, aby byl nějaký ten bodybuilding. A jak to teda mám teď rozdělený. Na záda mám teďka 20 minutový warm-up, kdy rozehřeju rotátory, záda rozehřeju, nohy rozehřeju, kolena rozehřeju, všechny různý partie, který se u mrtvého tahu zapojí, a následně jdu na mrtvý tah, kdy pojedu větší váhy na opakování, do 100 kg dávám jedničky a od 140 tak 140 po 10. A dneska bych chtěl zkusit 180 dvakrát až 4krát, tak uvidíme, jak to půjde. U nohou tak zase tam bude spíš takový 10minutový warm-up, kdy bude velký stretching nohou, aby se rozehrály kolena, připravili se na tu akci, připravili se na dřep. A zase tam zahřeme všechny svaly, které se zase zapojí u dřepu. A jo, ještě jsem zapomněl doplnit, že vždycky po každém tom tréninku, včetně strongmanského, pojedu střed těla, nejenom břicho, ale obecně střed těla, který je mega důležitý a mega, mega doporučuji ho cvičit, jinak nebudete zvedat tolik. A co se týče nohou, tak jo, a po mrtvých tahách, tak vlastně pojedu přítahy s jednoručkou, kde zapojím ty svaly, které nezapojím třeba ještě u mrtvoly, to do mrtvým je, a potom se dá nějaká lehká pumpa, či teoreticky bedra, aby bedra nezaostávaly. No a potom se dá střed těla. Obecně střed, nemyslím jenom břicho. Střed těla doporučuji mega cvičit, protože jinak nebudete tolik zvedat, jako kdybyste... Jinak nebudete tolik zvedat. A co se týče tréninku nohou, tak tam pojedu zase spíš takový 15minutový warm-up, kde rozehřeju zase všechno svalstvo, který se zapojí u dřepu. Tam je dost podstatný ten střeh těla, jak se nadechnete, aby všechno to šlo do břicha, zpevnili se to břicho a ten dřep se potom, no prostě uvidíte to sami. Ještě předtím, než půjdete do dřepu, jak podsadíte to zadek a dáte záda vlastně do takovýhleho úhle, všechno vidíte v tomhle videu. Vlastně po dřepech tak se půjdou zadní nohy, rumunský mrtvý tahy s velkým procítěním, s menší váhou, možná větší občas, a potom nějaký výpady a zase střed těla. Ty tréninky nejsou až tak dlouhý, co se týče nějakých jako cviků, ale ten warm-up, ten trénink dělá docela delší, takže jsou to tréninky tak na hodinu, hodinu čtvrt, i s tím středem těla. Potom další trénink bude na prsa, tam se zase rozehřeme na zhruba 10 minut, tam dáme warm-up na rozehřátí rotátorů, tricepsů a tak dále, zase všech svalů, který se zapojí u benče. A následně se pojede bench press, po bench pressu tlaky a po tlacích tak se tam dá nějaká lehká pumpa kos a zase střed těla.
Ten střed těla prostě doporučuju, vidíte různé cviky, které jsem se naučil, jak od Flotina, tak třeba jsem si nastudoval pomocí některých videí, jako například od Jakuby Angela na střed těla, to mega doporučuju. A čtvrtý trénink, řekl bych takový nejvíc hardcore, co se týče jakoby dílky tréninku i výdrže, tak je strongman trénink, kde pojedu zásadně teďka jenom loglift, protože se potřebuji připravit na závody na příští rok na loglift a potřebuji ten loglift teďka fakt dát jako co nejvíc nahoru. Se občas si zkusím axle deadlift, axle 8 nad hlavu, občas si zkusím super yoke, občas atlas nějaký zkusíme, no a tak dále. Ta spíš ten log tam budu drhti. I na doporučení dvou mých začátečnických strongmanů. Potom dále tak pojedu vlastně celý ruce. Potom si po logliftu ještě ramena pěkně domrdám rozpaškama a deltama. Následně se přejde na bicák. Tam se dá super série s tricákem. Tuta super série s biceps, triceps je dost funkční, pokud víte, jaký cviky tam dát, a fakt mám potom ten tricák i bicák mega roste, takže to tam taky uvidíte. Předloktí a úchop. Úchop je hrozně důležitý, strašně lidí ho podceňuje, kámo, úchop. Ten je fakt důležitý. V Predátorči mu dokonce na to máte i vybavení, ale jinak se dá úchop i bez top vybavení cvičit. Ty cviky všechny uvidíte. A tak. Takže já doufám, že se nám tady ten trénink bude delší, tady ten trénink, který bude trošku delší a bude s hostem. Líbíte, já se s váma loučím. A zdar. Vítám u dalšího záběru vlastně, kde vám teď ukážu nějaký moje supláče, který teď dneska dám na trénink. Tady konečně mi přišlo to, ty pičo, tu ten klenot, kámo. Konečně mi přišla králičí krev, na kterou jsem čekal ty vole 8 měsíců, jako všichni, kteří ji chtěli. A dali mi zadarmo k tomu pumpu, nevím, jestli to zrovna byl jako kombinovat, protože ty vole, to bych možná asi jako dneska ty benče zničil. Jo, dneska pojedu benče. Máme jáčka samozřejmě. Mega dobrý při tréninku. Regeneruje to svaly. Glutamin vždycky na spaní. Tady s proteinem, Mad Monk, supláč na hraní. Teď, minulý měsíc, v září, tady byla recenze na tutem produkt Mad Monk, tak se můžete podívat. No a nás teda dneska čekají kozy. Jsem rád, protože kozy se staly teďka už ne tolik mojí slabou partii, jak jsem teď na něj zamakal, na té technice, na benče. Za což musím hlavně poděkovat Jakubovi Angelovi a díky jemu videu jsem si tu techniku na benč dosti zlepšil. Jdu cvičit zase s Vukim, bohužel dneska nejdu cvičit s Jukim.cz. A co můžete čekat? Rakety jak pizza. Takže zatím zdar.